Desátá v pořadí startuje skyně Nicole Janatová, Calvin Klein, jezdecký klub Týrov a připraví se Veronika Cagáňová, Korpas. Kristýna Panková v Queen Francis Vier končila následné rozeskakování v čase 32,78 sekundy, 0 kreslných bodů. Startovat bude skyně Veronika Cagáňová, Korpas, jezdecká centrum Bardonov a připraví se Eliška Hanušová, Rosana 2. Nicole Janatová s koněm Calvin Klein dokončila následné rozeskakování v čase 32,4 sekundy, 0 trestných bodů.